Morning štěňata, mé jméno je Dingo a všechny vás vítám u úplně nové série. Podívejte se na toto video a zkuste si tipnout, co to asi tak bude. Jelikož je to už napsaný v popisku nebo v názvu videa, tak to asi velká žádná hádanka pro vás nebude, takže vám to rovnou řeknu. Je to nová série z Minecraftu a jedná se o singleplayerový let's play. Takovou zajímavost ještě nezačneme. Tento let's play už jsem natáčel jednou, ovšem povedlo se mi natočit pouze obraz a nikoli zvuk, protože já hlupák jsem si vůbec neaktivoval mikrofon, prostě jsem ho měl celou dobu vypnutej, takže celý můj úžasný let's play přišel vniveč. A je mi to docela dost líto, abych pravdu řekl, protože jsem z toho měl hodně dobrý pocit. Jsem si říkal, že se mi to hodně povedlo a že jsem docela dobře komentoval, žádný nesmysly jako obvykle. Takže jako jsem docela smutnej a mám takový dojem, že už to tak dobře neudělám, no. Že už to tak prostě dobře nezopakuju, že už to prostě nejde zopakovat, že tam to bylo lepší a tohle už prostě nebude tak dobrý, ale to nevadí. Zkusíme to ještě jednou. Jestli si pamatujete, tak jsem v jednom videu říkal, že vlastně nemám moc rád singleplayerové let's play, poněvadž jsem spíše zvyklý stavět a nemám moc rád takový to těžení, znáte to, takový ty cavingy, takový to přežívání a tak, ale to nevadí. Už dlouho jsem to nehrál a říkal jsem si, že by to nemuselo být vůbec špatný a že bychom to prostě mohli zkusit. Jestli se vám to líbit nebude, tak samozřejmě řekněte do komentářů a skončíme tu sérii, to není žádný problém, ale tak prostě a jednoduše já už jsem mluvil o tom, že nemáme žádnou pořádnou sérii, kromě Poldy, který nemá moc velkou úspěšnost a mám s ním takový problémy při natáčení, to si možná ještě povíme někdy jindy, nebo během let's playe, ale zkrátka potřebujeme nějakou trvalou pevnou sérii, která má nějaký děj a to minihry nemají. Dobře, tak abychom pořád nekecali, tak už se do toho pustíme. Dáme si název YouTube World, nic lepšího mě nenapadlo, Survival a teď. Default asi necháme, protože kdo by se chtěl plahočit po velkých biomech, že jo? Samozřejmě struktury si necháme zapnuté, cheaty ne a bonusovou čestku si samozřejmě aktivujeme. Tak, další taková zajímavá věc. Za kamerou jsem si našel úžasnou mapu, kterou jsem sice nějak moc neprohledával, ale je tam taková super krajina, nebo super takovej přírodní útvar a hrozně rád bych se tam zabydlel, takže si to místo najdeme. Mám tady napsaný souřadnice a síť, tak dovolte, abych ho obsal, je to hodně dlouhý, takže to asi střihneme. Tak, tohle je můj síť, pokud chcete hrát se mnou, jakoby, no víte, co tím myslím, pokud chcete mít stejný svět, tak si toto číslo opište a můžete se pyšnit tím, že máte úplně stejný svět jako slavný Dingo. Paráda, tak já myslím, že to je všechno, ještě to rychle zkontrolujeme, ale asi jo, dobře, tak dáme done a můžeme jít na to. Jak říkám, ten svět vůbec si nepamatuju, kde se spavnu, protože jsem to jenom tak zběžně prolétl, takže vůbec nevím, kde budeme, jestli tam budou nějaký stromy, nebo jestli tam bude poušť, nebo co tam vlastně bude. Necháme se překvapit. Tak, to jsem zvědav teda, co tady bude. Zatím nevidím. Aha, super. Tak to je paráda. Vlastně úplně nejlepší možnost, jaká se může stát. Počkejte, já se podívám do nastavení a particle si dám minimal, ať to tolik nelaguje. A render distance takových 7. Max frame rate dáme 50, no 60, to je takový ideální. Jako, nemám zas tak silný počítač, ale až se to dogeneruje všechno, tak by se to vůbec nemělo lagovat. Podle toho, co jsem viděl v minulém let's play, tak ten běžel docela plynule. A další novinka, začínám si osvojovat Sony Vegas. Já vím, že to ostuda, měl jsem to udělat už dávno, ale tak co, nevadí. Aspoň to bude mít zase nějakou lepší kvalitu, ty videa. No a zatím se to seká jak prase, takže uděláme ještě něco. Teda vůbec mě napadá co. Smooth lighting minimum. Clouds off. Co bych ještě tak mohl udělat? Particles minimal, to už je jasný. Dáme ještě méně pes. A dáme, no, takhle. 7, dobré. Třeba to pomůže trochu aspoň. No, hned je to lepší, ale to bude tím renderem. Až se to renderuje, tak to určitě bude lepší. Hele, máme tady ovečky, tak ty hned zabijeme, abychom měli vlnu, abychom mohli v pohodě úplně přečkat první noc. Tak, dřevo nějaký máme, tím bych se vůbec nezatěžoval. A podíváme se na naše souřadnice, poněvadž ty mám taky tady vypsaný, abychom trefili na to místo. Takže x-ková musí být minus 276, takže tím směrem se vydáme, to je tudy, jo. A z-ková musí být 29. Takže přesně tímhle směrem. Tak, uvidíme, kam se dostaneme, jestli jsem třeba špatně neobsal síť.
Stát se to může. Je to klidně možné. A chtělo by to nějaké jídlo. Sice máme, jo vlastně my máme, no tak to je super. Já si pořád nemůžu zvyknout na to, že ovečky už dropujou maso také. Hele, já jsem viděl něco a doufám, že jste to viděli i vy. Ano, mám na mysli uhlí, přesně tak. Tyjo, ten Minecraft v poslední době je strašně náročný na natáčení, nebo jako na grafické požadavky a na komp. Tak, ale nevadí. Já doufám, že se to uklidní. Teď jak se to generuje, tak to je takový dost na nic. To je pravda. To uznávám. Pokud to nebude koukatelný, tak se na to možná ani nepodíváte na tohle video, protože ho pravděpodobně ani nepublikuji. No, a ještě když už si tady takhle poklidně těžíme, jsem chtěl říct takovou další věc, že budu zase účinkovat na dalším kanále. Tím nechci říct, že bych zanevřel na Dinga, poněvadž jsem zatím docela spokojený s tím, jak se mi tady daří s tou mojí tvorbou. Je to určitě, nebo mně se to minimálně zdá lepší než tvorba na Petrvenovi. Takže to je pozitivní. Avšak chtěl bych udělat taky něco, co nikdo jiný nedělá. A to je právě ten můj další kanál. Já vám asi nebudu prozrazovat nic víc. Až to nějak víc rozjedu, tak vám samozřejmě dám odkaz, abyste se tam mohli podívat. A ty lagy jsou opravdu neuvěřitelné. Na kolik jedeme FPS? Na 32? Na 41? Tak to je docela jakože dost, mi přijde. Dokud jedeme minimálně na 30, tak by to mělo být všechno v pohodičce. Tak, ale teď jsem si uvědomil, že jdeme úplně špatným směrem. Jak se to mohlo stát? Počkejte, já se musím nějak zorientovat. Zetková musí jít dolů, takže to je tímhle směrem. A stejně tak musí jít i ta minusová. Aha, tak tohle je ten správný směr, dobře, už jsem se zorientoval. Já jsem úplný Bear Grylls tady, v přírodě. Bohužel máme jenom syrové maso, což nás moc nezasytí. A já bych si ho velice nerad, opravdu jenom nerad bych si ho plýtval. Takže, to je divný. Sice mi to jede vždycky na nějakou hranici něco přes 30, ale mně se to prostě zdá, že se to seká, no. Tak já nevím. Tak uvidíme asi podle videa. Hele, králičisko tamhle dole. Pane králičisko, bude vám vadit, kdybych si vzal... Aha, to je mládě, tak to necháme. To já zase nejsem takovej Herodes, abych ho tady takhle týral. To maminku bych si možná vzal jeho na kůži a na maso, ale malého králíčka to je celkem zbytečný, se mi zdá. A myslím, že už bychom mohli být tady, co říkáte? 276, aha, tak teď už jsme to zase přešli. Tak teď musíme jít tímto směrem. A počkat, teď jsem... Tudy. Ne? Tak tudy? Tudy. Jo, přesně tudy. Tamhle to je, už to vidím. Už to vidím. Možná si říkáte nic moc, ale podle mě je to úžasné místo a až tam dorazíme, tak vám to všechno vysvětlím, jak jsem si to naplánoval. A pozor! Joha, už jsem se lekl, že mám peaceful, to je dobře. Tak si lokneme obtížnost na normál, abyste mi věřili, že nepodvádím a abych nemohl za kamerou třeba si přepnout obtížnost, protože, jak jistě všichni víte, nebo doufám, že to víte, tak pokud si loknete obtížnost, tak už ji nemůžete změnit. To je celkem logický, že jo, když je loknutá. Tak můžeme vypnout souřadnice, dorazili jsme na místo, je to úžasný, mě se to fakt líbí, nevím jak vám, ale podívejte se na to, tamhle ten vodopád krásnej. Je to prostě taková, nevím jak to říct. Ty hory kolem dokola dělají takový přirozený hranice a tady dole v tom údolí vybuduju nějakou vesnici nebo něco prostě takového. Počkejte, dorazíme dolů a všechno vám ukážu. Vsadím se, že se vám to bude líbit, protože málo kdo se ubydluje v takovýmto prostředí. Co jsem tak koukal na většinu let's playerů, tak většina prostě se zabydlí třeba já nevím, jo, třeba v jeskyni, což už je prostě takový profláklý, dělá to každej. A já jenom doufám, že se po cestě nezabiju. Ale snad ne. Ale co si pamatuju, tak když jsem sem přišel, tak tady bylo spoustu creeperů. Tudíž bychom si měli dávat pozor, aby nás ještě něco neodbouchlo. Ježišmarja, no tak to jsem tomu teda dal. To jsem tomu dal, dobře. Nevadí, tak já to tady zkusím osvětlit. Doufám, že tady na mě nic nevybavne. To by mě asi trefil šlak. Ale dobrý, vypadá to dobře, ale dál radši nebudu chodit. Chce to natěžit nějaký kameny, abychom si mohli vypálit ten náš
králičí pokrm, to naše králičí maso. Jo, teda vlastně ono je to ovčí maso, aha, nevadí. Tak ovčí nebo králičí. Ono je to vlastně docela rozdíl, když si to tak vezmete, ale víte, co tím chci říct. Je to prostě maso jako maso. Popravdě jsem nikdy neštudoval, jestli různý druhy masa healujou za různý počet hunger barů, ale pravděpodobně ne. Pokud je to opečený, tak je to asi všechno na stejno. Tak, uděláme si pec, ať to můžeme pěkně vypálit. Já jenom doufám, že mi za zadkem nic nebouchne opět, ale zatím jsem tady nic neviděl, což jsem docela překvapený. Tak, zatímco se to tady bude vypalovat všechno, tak si můžeme vytěžit tenhle ten zdroj nerostný, kterému se říká železná ruda. Ano, velice správně, nikdo z vás to nevěděl, teď jsem vám řekl strašnou novinku. No, tak. Koukám, že budeme mít na krumpáč a možná i na botičky. Uvidíme, jak se to semele. Aha, ještě tady je. Paráda. Tak. No, zkontrolujeme tady odsud. Aha, je tam skeleton, viděl jsem ho. Tak něco ze zhora na nás může přijít maximálně, ale zatím tam nic nevidím, takže doufám, že tam na mě nic nepřijde. Ukaž? Nic tam není, dobrý. Stejně, pokud se to chytí do vodního proudu, tak se z toho jen tak nedostane. Tak kolik toho máme? 16, to je docela dost, to je docela pro začátek dobrý. Tak konečně se najíme. Je mi opravdu takový, cítím se hodně špatně, když mám málo jakoby srdíček. A málo hunger baru, to se prostě cítím zranitelný. Tak, rovnou si to tady vytěžíme i tohle, protože uhlí se do začátku hodí vždycky. V pozdějších fázích her už je to, nebo v pozdější fázi hry už je to takový přebytek, už to berete možná i jako odpad, ale do začátku není nic lepšího. Tak, kolik máme času? Vypadá to, že je ještě světlo, ale každou chvilku už by se mělo začít stmívat. Já to asi nevytížím všechno, jak to tak vypadá. Něco si tady necháme. Pro případ nouze. Pouze pro případ nouze. Tak, jak to vypadá s tím železem? Já bych to asi pro teď zničil a postavíme si to všechno nahoře. Tak. Torčky jsme tady nechali, to je jedno, stejně sem ještě půjdem na nějakou další výpravu. Tak, a pořád se nemůžu zbavit dojmu, že se to neuvěřitelně seká. Ale uvidíme ve videu, pokud se to bude sekat moc, tak to ani neuvidíte. A pravděpodobně si tady teď mluvím úplně zbytečně sám pro sebe, což je známka už nějaké demence stařecké nebo co. Sice je mi 17 let, ale vypadá to, že už jsem oběť stařecké demence. Tak. No, já jsem vám slíbil ještě takovou vysvětlivku, co tady vlastně chci dělat, tak počkejte. Tady ty stromy mi trochu překáží, ty budeme muset vysekat, což uděláme, ale pravděpodobně za kamerou. Teď to udělám jenom takový základní čistku, tak aby sem bylo vidět. Tak, dobře. Když se podíváte, tak tohle vypadá jako brána, takže já to nějak zvelebím. Udělám z toho opravdovou bránu s padací mříží. Takže tady bude jedna brána a na druhé straně samozřejmě pochopitelně bude další brána. Tady je to hodně podobný, akorát, že tady není ten vršek, no ale tamhle nahoře to spojíme a bude brána i tady. No a potom, počkejte, zase si to tady trošku musím ukopat, aby tam bylo vidět. Tak, pojď, strome. Tak, dobrý, já to tady asi teď nechám, ještě tenhle. Jo, a co bychom měli udělat hned, je zasadit tady nějaký obilí, ale jelikož žádný nemáme, tak musíme doufat, že nám něco padne tady z té trávy. Paráda, už máme asi 2, dobrý. To je jedno, stačí to, pro začátek je to úplně ideální. Tak, ještě by to ale chtělo nějaký. Super, no paráda. Vypadá to úžasně. Tak, to už máme minimálně 7, co říkáte? Jo, 6, tak skoro jsem to trefil. Hele, a už se stmívá, tak honem rychle. Aha, já jsem si ani neudělal žádný přístřešek, no tak to je pěkný teda. Tak doufám, že na mě nic nepřijde. Co se děje? Dobrý. Tak honem, kraftíme jak o život. Budeme mít dokonce dvoubarevnou posteli, když samozřejmě na finálním výsledku to vůbec není znát. A jdeme spát. Tak, teď už se jenom můžu modlit, že mi něco nebouchne hned vedle hlavy. No vida, nic nebouchlo. Sice jsem to teď zničil úplně zbytečně tu postel, protože jsem si zničil spawn point, ale to nevadí. Tohle jsem si tady mohl nechat. A vykraftíme si hou, neboli
neboli motyčku, nebo jak se to vlastně překládá, ani nevím. Bude stačit dřevěná. A jdeme si to tady zorat. Kolik toho máme? 8, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak a máme jakž tak zajištěnou nějakou provizorní produkci jídla. Což mám velkou radost. Tak. No a co jsem ještě chtěl dopovědět. Tak tady přes tu jezírko pravděpodobně udělám nějaký mostík. A tady bude vchod dovnitř do té skály. A potom tady můžeme udělat ochozy. Když se podíváte, tak tady nahoře můžeme postavit nějaký věžičky a tady podél těch skal nějaký velký ochozy s nějakýma vykopanýma místnostma. A tamhle je creeper, o tom jsem mluvil. A pokud, počkejte, to vám ještě ukážu takovou pěknou věc, kterou si ještě taky pamatuju. Jak říkám, prolezlý to nějak extra nemám, ale jednu věc, ježišmarja, jsem se lekl a byl to jenom králík. Počkat, musíme se dostat nahoru. Tak, parkour. Parkour level dingo. Dobře. No doufám, že to skočím. Výborně. Tak a když půjdete z téhle strany, počkejte, tady je to zarostlý, že se tady nedá vůbec chodit. Když půjdete z téhle strany a vlezete takhle sem, tak můžete potom dojít takhle, počkejte, takhle a tady je takováhle dutina, takže když se to spojí, počkejte, já vám to hned ukážu. Hned vám to ukážu. Sice narazíme na rozuřeného creepera, ale to nám vůbec nevadí. S tím já se vypořádám, že ještě bude prosit o milost. Tak, uděláme takhle mostík, který samozřejmě do budoucna budeme nějak měnit, to je jasný, ale jenom abyste to pochopili. Hele, creeper už je tam. Zkrátka, tady se dá procházet. Ježišmarja, kolik vás tam je, hoši? Tam jsou 3 minimálně, možná 4. Nevadí. Každopádně, tady se udělá takový most a tady jsou takové dutinky pěkné, který si my zvelebíme a budeme v nich bydlet. Ježišmarja, creeper číslo 1. Tak to bude ještě velice divoké. Doufám, že dozad mi nějaký další nepřijde. Ježišmarja, už to bouchá. Tak tady byly 4. Tak to je teda hodně. To je teda opravdu, ježišmarja, tak co je, kámo? Jsem ti dal minimálně 4 rány a ty nic. Ale tak nevadí, moc nám to tady nezničili naštěstí. Tak, tady je taková chodba, tak tu zvelebíme. Tady uděláme takový balkónek. A tady už to sice končí, ale my uděláme další ochoz a tam je další, počkejte. Ano, tam je další díra, takže tady je to všechno takový proděravělý, že se to tady dá všechno úžasně krásně prolézt. A když půjdete sem, tak je tady další díra. A opět další jeskyně, které si můžeme zvelebit, což my taky uděláme, samozřejmě něco jiného. Ale pokud, hele, další creeper, to je ten, co spadl dolů. Tak doufám, že se mi ho konečně podaří zabít, když ty 2 předtím, nebo ty 3 selhaly. Paráda. Máme to, ale ještě jsem tady viděl jednu takovou cestičku, tu nevím teď, kde je přesně, ale to nevadí. Zkrátka pro představu myslím, že to je ideální a že už si všichni dokážete tak nějak představit, co tady budeme dělat. Tak jo, myslím, že by to mohlo stačit, nechci dělat ty let's play nějak extra dlouhý, protože mě samotného to nebaví. Samozřejmě budou nějaký prostřihy, aby to nebylo tak nudný. Takže jo, do komentářů mi samozřejmě pište názory, jestli se vám to líbilo, jestli se vám to nelíbilo, prostě všechno možný. Jakýkoliv vaše postřehy, co byste chtěli, abych dělal, co byste chtěli, abych nedělal a tak dále a tak dále. Pro tentokrát už to bude všechno, já se s vámi loučím a s pohledem na naše úžasné políčko, ahoj.